Co bych vám mohl říct, pokud bych měl pouze 5 minut, za kterých vám musím předat svoje nejzásadnější know-how ohledně marketingu? Rodiče nás úplně zkazili. Vlastnosti, které nás rodiče učili, abychom byli v bezpečí, abychom přežili, aby nás neznásilnili cizáci, tak tyhle vlastnosti jsou nám velmi neužitečné pro to, abychom se stali úspěšnými podnikateli a dobrými marketéry. Ahoj, já jsem Honza Sinici a tohle je nový video. A dneska bych vám chtěl odkrýt takzvané fundamenty, základy marketingu. Marketing ve skutečnosti není moc složitý. Nenechte si namluvit od nějakých koučů nebo mentorů, že to je hrozně složité, že to je hrozně komplexní a že to nezvládnete. Jasně, ono to komplexní je, ale abyste vy byli úspěšní v tom, že skrze marketing získáte zakázky, tak vy nemusíte být akademici marketingu. Vám stačí, když pochopíte pár velmi jednoduchých principů. Já vám ty principy právě teď řeknu, pokud budete poslouchat. Ale nejdřív dejte like tomuhle videu, dejte odběr, protože se to vyplatí. Co bych vám mohl říct, pokud bych měl pouze 5 minut, za kterých vám musím předat svoje nejzásadnější know-how ohledně marketingu? Věc číslo 1. Zapomeňte na to, co vás učili rodiče. Rodiče vás učili, nemluvte s cizinci, neoslovujte cizince. Vy musíte oslovovat cizince, o tom je reklama, protože pokud chcete získat nového zákazníka, tak musíte oslovit někoho, kdo vás zatím nezná, že jo? To dává smysl. Toho člověka musíte nějakým způsobem vyrušit. Buď ho vyrušíte tím, že mu pošlete e-mail, nebo ho vyrušíte tím, že mu ukážete váš příspěvek na Instagramu, na Facebooku, na TikToku, nebo ho vyrušíte tím, že uděláte reklamu v rádiu, v televizi, v novinách, to je jedno, ale musíte oslovit cizince. To dává smysl, že jo? Protože pokud toho cizince neoslovíte, nezískáte jeho pozornost, tak ten cizinec nemůže udělat následující akci. A o tom se teď budeme bavit. To je totiž jedna z nejčastějších chyb, které se podnikatelé a dokonce i profesionální marketéři dopouští. Když se jich totiž zeptám, v čem spočívá smysl reklamy, co by měla reklama dělat, tak oni odpovídají, reklama by měla prodávat produkt. Pozor, reklama neprodává produkt. Reklama neprodává produkt. Na to ta reklama nemá dost času. Zvlášť pokud by reklama měla prodat produkt naprosto neznámému cizinci. Zkuste si sami představit, někdo, koho vidíte poprvé v životě, vás na ulici osloví a má 30 sekund, aby vám řekl monolog, kterým vás přesvědčí, že si od něj máte něco koupit. To bude velmi stuha, že jo? Většinu vašich rozhodnutí nákupních, které jste v životě udělali, jste dělali měsíce, možná dokonce roky. Takže znova, když se vás ptám, jaký je smysl reklamy, tak cílem reklamy není prodávat. Na to ta reklama nemá čas. Cílem reklamy je, aby na základě té reklamy vaši potenciální zákazníci udělali první akci, která je adekvátní té expozici, která je adekvátní tomu, na co máte vlastně vy nárok. A v okamžiku, kdy to je reklama třeba na Facebooku, na Instagramu, na TikToku, někde na internetu, tak tu akci, kterou chcete, je kliknutí. Takže cílem internetové reklamy je, aby na ní lidé klikli. To je všechno. A když si tohle uvědomíte, když si uvědomíte, že cílem a smyslem internetové reklamy je, aby váš potenciální zákazník na tu reklamu kliknul, tak o tom začnete úplně jinak přemýšlet. Tu reklamu začnete úplně jinak tvořit, tu reklamu začnete úplně jinak textovat. Protože když víte, že cílem je, aby on kliknul a ne, aby nakupoval, tak dokážete napsat mnohem poutavější text. A navíc kliknutí se prodává mnohem snáze než skutečné nakupování. Že? Zkuste si představit následující dvě varianty reklam. Varianta číslo 1. Kupte si knihu za 99 korun, která se jmenuje První miliarda nejtěžší. Klikněte a objednejte si knihu. Je to atraktivní? Moc ne, že jo? Vy mi vlastně říkáte, že mám klikat a platit peníze. Takže já si nejspíše tu vaši reklamu vůbec nerozkliknu. A tím pádem se vůbec nedostanu na stránku, kde bych mohl nakoupit. A nebo druhá varianta té reklamy. Ta reklama říká: odhalím 7 důvodů, díky kterým se někteří lidé stávají miliardáři a jiní ne. Klikněte zde a zjistěte, co je o něch 7 důvodů. To je mnohem atraktivnější reklama. A já svého potenciálního zákazníka díky té druhé textaci přinutím spíše, aby kliknul. A tím pádem získám větší pravděpodobnost, že ten zákazník ode mě bude i nakupovat, že jo? Protože kdo neklikne, tak nejspíš nenakoupí. Na Facebooku, na TikToku, na Instagramu, tam se nedělá biznis, že jo? Vy potřebujete toho zákazníka uloupit a dostat ho na vaši stránku. A teď krok číslo 2. Když jsme toho zákazníka uloupili a dostali jsme ho na naši stránku, tak co je cílem té stránky? Většinou cílem té stránky je přimět toho našeho návštěvníka, teď už je to návštěvník, že jo? Přimět toho našeho návštěvníka, aby provedl další adekvátní akci. A často ta adekvátní akce ještě není nákup. Možná, že na to se známe příliš krátce s tím návštěvníkem. Možná, že bychom mu měli takzvaně strčit do cesty nějaké jednodušší rozhodnutí než jenom nákup. A to je okamžik, kdy vstupuje do hry
něco, čemu se říká takzvaný lead magnet nebo e-mailový magnet. Ještě než ten zákazník bude připraven od nás nakupovat, tak my od něj budeme chtít získat alespoň kontaktní údaj. Tím pádem, pokud ke mně přichází někdo nakupovat a mým cílem je tomu zákazníkovi prodat něco, co stojí 1000, 10 000 nebo 100 000 korun, tak pravděpodobnost, že to ten člověk udělá právě teď, po tom, co kliknul na nějakou reklamu nějakého neznámého cizince, mě, tak ta pravděpodobnost, že on něco nakoupí, co bude stát 1000 korun nebo 100 000 korun, je skoro nulová. Ale pravděpodobnost, že si ode mě zdarma něco stáhne, například e-book nebo nějaké výukové video, je docela vysoká. Ať jsem konkrétní. Konverzní poměr takovýchto e-mailových magnetů bývá 30 až třeba 70%. To znamená, že místo toho, abyste na vaší stránku z vaší draze zaplacené reklamy získávali akorát návštěvníky, kteří přichází a hned zase odchází, protože ještě nejsou připraveni nakupovat, tak od 30 až 70% těchto návštěvníků získáte kontaktní údaj. A teď to nejlepší. Výměnou za ten kontaktní údaj tomu zákazníkovi poskytnete něco, co ten zákazník, až z té vaší stránky nakonec stejně odejde, bude studovat. A vy díky tomu získáte nejenom kontaktní údaj, ale vlastně si koupíte pozornost toho vašeho potenciálního zákazníka na další minuty nebo hodiny, kdy ten váš materiál zdarma bude studovat. Materiál samozřejmě musí být dobrý, spíš by měl být špičkový, protože ten vám následně otevírá cestu k tomu, co vás skutečně zajímá, a to je prodej. A v okamžiku, kdy máte kontaktní údaj na toho zákazníka, tak pak přichází poslední fáze a to je skutečně tomu zákazníkovi něco prodávat, abyste načali transakci za peníze. A to se dělá dvouma způsoby. Pokud máte drahý produkt, tak vaším cílem by mělo být toho zákazníka dostat na konzultaci, kde mluví 1 na 1. Pokud jste kouči, pokud jste realitní makléři, pokud prodáváte agenturní služby, pokud prodáváte cokoliv, co stojí vyšší desítky tisíc korun, stovky nebo miliony. Cílem takovéhoto marketingu by vždy mělo být dostat toho zákazníka na konzultaci, buď po telefonu, po Skypeu, po Zoomu, anebo dokonce živou konzultaci. To záleží na tom, jak jsou drahé vaše služby a jak si můžete dovolit alokovat váš čas a vaši fyzickou přítomnost. Pokud prodáváte něco levnějšího, tak toho zákazníka dostanete na prodejní stránku, kde se pokusíte o prodej, který nevyžaduje vaši přítomnost. Pokud tam nemůžete být vy fyzicky, tak tam dejte aspoň svoje video. Máme změřené, že prodejní stránky, které prodávají skrze video, mají výrazně lepší konverzní poměry než stránky, které prodávají pouze skrze text. A v okamžiku, kdy máte svoji prodejní stránku, tak bych vám doporučoval ještě jeden takový trik, jeden takový hack. Udělejte si tam něco, čemu my na konverskách říkáme dvoukrokový objednávkový formulář. Z našich dat totiž vyplývá, že pouze polovina lidí, kteří začnou vyplňovat objednávkový formulář, jej dokončí a zaplatí objednávku. A co se stane s tou polovinou lidí, kteří nic neudělají? Na klasickém webu se s nimi nic nestane. To jsou lidé, kteří začnou vyplňovat formulář, utečou vám a vy na ně nezískáte vůbec nic, ani nevíte, že se to stalo a už vůbec na ně nemáte kontaktní údaj. V konverskách máme takzvaný dvoukrokový objednávkový formulář, kdy v prvním kroku necháte vašeho zákazníka vyplnit jeho nacionále, e-mailovou adresu a telefon a teprve v druhém kroku chcete, aby zákazník zaplatil. A v okamžiku, kdy ten zákazník nedokončí tu transakci, nedokončí tu platbu platební kartou nebo nedokončí objednávku, tak konversky vám automaticky tomuto zákazníkovi pošlou upomínku a výzvu, aby se vrátil zpátky na stránky a mohl tuto transakci dokončit. Tadyhle ta blbůstka, tadyhle ten triček, tadyhle ten hack zvyšuje konverzní poměr až o 25%. A 25% to je hodně peněz. To znamená, že pokud za rok realizujete transakce díky vašemu objednávkovému formuláři v hodnotě 10 milionů korun, tak tohle, aniž cokoliv uděláte navíc, vám může přinést dodatečné tržby 2,5 milionu korun. Aniž utratíte 1 jedinou korunu do reklamy navíc. Tohle byly moje tipy, tohle jsou moje fundamenty, jak se dělá marketing na internetu, a pokud chcete další a brzy přijdou, zůstaňte naladěni, klikněte na tlačítko odebírat, lajkujte, komentujte a mějte se fajn.